Dobrý den, vážení a milí diváci Kuchyně Lidlu. Dneska si společně připravíme do křupava vypečeného candáta s minestrone zeleninou. Jako první si připravíme zeleninu. Co na to budeme potřebovat? Za prvé slaninu. Já už tady rozehřívám hlubokou pánev. Necháme spěnit. Cibule. Česnek. Když máme slaninu, která je masitější a nemá tolik tuku, tak můžete přidat i pár kapek olivového oleje, aby se to nerestovalo na sucho. Následně přidáme mrkev, celer. Já tady mám řapíkatý celer. Trochu tymiánu. Mám takové jemné větvičky, tak můžu klidně takhle odtrhat ty lístky a ty špičky. Do tady toho základu přidáme sekaná rajčata. Okořeníme. A podlijeme vývarem. Vývar může být zeleninový, anebo klidně i třeba drůbeží, který dodá té naší zelenině sílu. Přidáme také cizernu. Všechno je syrové, cizerna je vařená, protože ta by se nám té zelenině neuvařila, to je naprosto jasné. No a takhle připraven základ ještě obohatíme o bobkový list. Dáme stranou a necháme pomalu provářet a v podstatě tady v ten okamžik už si můžeme začít připravovat sandáta. Já tady mám připravené porce ryby, osolím a opepřím. Pokud chceme mít křupavou kůži u ryby, tak nepepřete tu kůži, on by se ten pepř spálil. Dobrý jazykolám. Kůži pouze osolte, přátelé. Do rozehřáté teflonové pánvičky dám tentokrát přepuštěné máslo. A vkládám ty připravené porce candáta. Hned na začátku tu rybu trochu přimáčkněte, aby ta kůže byla přímo na té pánvi, aby se vám rovnoměrně dobře vypekla. Nahoru na rybu můžeme přidat zbytek toho tymiánu. No a pečeme na kůži do zlatova. Zelenina, která se mi tady prováří, tak už je skoro hotová, protože jsme ji taky dobře restovali. A proto přidáme cuketu a také nakrájenou kapustu. Necháme ještě krátce probublat a myslím, že nám to vyjde tak, že budeme moct servírovat souběžně s tou rybou samozřejmě. Jakmile rybu otočíme, tak už ji můžeme dát stranou a to zbytkové teplo té pánvičky nám toho candáta 100% dokončí. Mezitím se nám tady dodělává zelenina. Když máme zeleninu takhle provařenou, přidáme pesto. Nádherné italské bazalkové pesto. Tím se nám to celé spojí a zároveň samozřejmě dochutí. Podívejte se na to a můžeme servírovat. No řeknu vám, kdybych si opek brusketku z italského chleba nebo nějaké čerstvé focaccio a dal si ji tady s tou zeleninou, tak pro mě to bude úplně nádherný oběd a možná třeba i večeře. Máme tam i ty bylinky. No a nakonec můžeme přidat čerstvou bazalku, protože tam máme to pesto, takže se to hodí velice dohromady. Já vám děkuju za pozornost. Myslím si, že se jedná o poměrně rychlý a jednoduchý pokrm. Budu moc rád, že ho vyzkoušíte a dejte nám třeba v komentářích vědět, jak se vám to povedlo. Mějte se krásně. Líbí se vám tento recept? Na našem YouTube kanálu jich najdete ještě mnohem víc. Klikněte pod videem na tlačítko Odebírat.